Čau lidi, vítám vás u mého prvního videa z hry CS 1.6 neboli Counter-Strike 1.6. Jsem na serveru od GameStisu, to hodně lidí určitě zná. No a jsem na serveru VAR3 FT plus Sava XP 1. No, GameStis má hodně serverů. Já jsem si pro natáčení vybral tenhle, protože mě docela baví. No a jdem hrát. Tak, dám se k teroristům. Tady si můžete vybrat noční elf a takový. VAR 3. Teď nevím, jak se dá do menu, takže počkám na příští kolo. No, tak. Jestli neznáte hru Counter-Strike 1.6, je to dobrá hra až na tu grafiku docela. No, je to dobrá střílečka, určitě vám doporučuji si ji zahrát. Akorát teď moc nevidím, jo. Dobrý, mám zbraň. No, doufám, že si někoho killnu. Dobrý, no ale on killnul i mě. Tak, koho si dám? 7 si dám, tak. Warden. Už jsem to hrál párkrát, takže vím, co jaká postava už znamená docela. No a jdem do nich. Ty si mě killli. No tak jdem jinam. To jsem si ne... Jo, tamhle kempil. Tak stává se. Tak, jdem dál. Koukám se na tohle, ten má hustý AKčko tam nějaký. To je asi jenom pro VIPčka nebo extra VIPčka. Tak. No, teroristi docela vyhrávají. Když moje skoro je strašný. Rychle, už další kolo. Jo, tak nevyhrávají teroristi, je to 6-10. Vyhrávají policajti. Tak vemu si AWPčko, neboli odstřelovačku nějakou. Tady nikoho nevidím. Tak nevadí. Nikoho zabili. Nějaký. No, CSko nehraju moc dlouho, takže jsem ještě se nenaučil ty taktiky toho. Že to budu asi docela nobit, neboli lamit. Tenhle 8 level, na který koukám. Vidíte to vlevo v rohu dole. No, hustý, on ho taky dal. To teda, to sítičko vyhrál. Možná. Tak na, ten ho sejme teď. Tak ne, nesejme. On to vyhrál teráči, protože je bomba. A i ho teď zabili. Chceme AKčko. Určitě nějaký ten granát.
Já mám CSko od GameStisu, takže už jsem tu měl ty jejich servery a mám tu zkrácený nakupování, jinak se nakupuje, když zmáčknete Bčko hned na spawnu. Taky měla VPčko. Ten ho zabije, no, ne asi. No. Dobrý. No. Tak teď já bych řekl, že to vyhrál policajti. Jo, no tak teď někdo vyhrál. Tak. Na P5. Dobrý, a. Nic nevidím ještě moc. No, tak to jsem nemohl. Tak nevadí. Dobrý, zabil ho. Já si dám možná někoho jinýho. Var 3 menu. Jo, jde var 3 menu, dobře. Já. Rasy. Vyměnit rasu. Koho si dám? Vůbec nevím. Dáme nemrtvý. Tak. Tenhle je kdo? Slovák. Člověk teda. No. Tak ani se mapa, takže chvíli počkáme. Než se změní. Tak a teď jdu k policajtům. No tak ne, tak mě to hodilo k teráču. Teď je knife kolo. To si je všechny určitě nerozvrtím. Au. To bolelo. Tak. Ale nedali jsme si kill, jak to. To asi tím, že nás hned zabil. Tak. Si dám vysoké skoky. Tak. Au. Tohle zelený je hodně nepříjemný. Teď nevím odkaď. Dobrý. To jsem nevychytal. Tak.
tak schválně, jestli to vyhraje náš tým nebo ten proti. Já bych řekl, že ten proti. Protože u nás že je už jenom jeden a u nich 2. Ten náš je tady. Dobře, on. Ten tady je zalezlý. A teď je zabije. Ne, asi. Tak. Už máme na MP5. To bude líp. Tak, au. To nemusel dělat. Teď mi dal akorát smrt. Já vím, že jsem po něm taky střílel, ale... Ale tak to se stává. Tak. To je hezká M4. M4A1. Tak zase policajti vyhráli. Já mám s Deaglem. Tentokrát, aby prostě jsem si ušetřil nějak peníze. Teď jsem to hezky proskočil. Jde na to. Tak. Tak tam se nedosáhne. Tak položí bombu. Jo, bomba byla položená. Jo, nezavřel jsem. Ne. To bylo těsný. Tak, teď jdu zase s tímhle. Malinkou zbraňčkou, Glockem. Tak proti velký zbraň jsem neměl šanci. No, ale nevadí. No. Tak další mrtvé. Boom. Škoda, že se skrčil. Teď dobře on. Tak.
to bude dneska konec. Tak doufám, že se vám video líbilo a